Čau lidi, já jsem Gen a vítejte u unboxingu sběratelské edice na hru Death Stranding. Mám tady krabici, včera jsem si ji byl vyzvednout. Takže dneska máme vlastně den po vydání téhle hry. A jdeme prostě na to. Takže jdeme na to, já tady rozlepím tu pečeť. Přiznám se, že včera už jsem tady tu horní část otevřel, protože jsem si chtěl nainstalovat hru. A taky se mi podařilo nahrát pár dílů Let's Play. Takže tady nahoře máme nějaké letáčky. A taky tady máme voucher na stažení avataru. Takže to si potom ještě nainstaluju. Si potom stáhnu. A tady máme steelbook. Já už jsem ten steelbook rozbalil včera právě, když jsem si potřeboval nainstalovat tu hru, takže už jsem něco i nahrál. A abyste nebyli ošizeni o to rozbalování, tak jsem natočil i sundávání takové té ochranné folie. Takže tady máme krásný steelbook. Na přední straně je hlavní hrdina Norman Reedus, tedy Sam Porter Bridges, trošku zamatlaný od bláta. A na zadní straně logo Kojima Productions. Takže se podíváme dovnitř. Tady máme samozřejmě Blu-ray se hrou. A další letáčky. A tady mám další voucher na stažení digitálního obsahu. Tak, ještě vám ukážu, jak vypadá ten steelbook zevnitř. Uvnitř je takový obrázek té pláže, kterou jsme mohli vidět už i v několika trailerech, která bude asi velmi důležitá pro příběh. Tak a teď už se dostáváme k té zajímavější části téhle sběratelské edice. Takže já tady sundám takový ten papírový ten, kde jsme měli ten steelbook. A uvnitř máme další papírovou krabici, takže já ji vytáhnu. Takto. Takže pojďme to otevřít. Dostáváme se tady do Bridges kufříku, který Sam Bridges, je to jeden z kufříků, které nosí na svých zádech ve hře. Samozřejmě jich nosí trošku víc. Jinak ten kufřík je celý z plastu. Je poměrně lehký, na to, že je uvnitř ještě ten BB pod, ale zpracování je poměrně slušné. Tady ta rukojeť se nedá sklápět, ta je napevno. Ano, tak tady ty zámky fungují dobře. A přišel velký okamžik. Tady líbí se mi to polstrování. Dobře. Tady máme nějaké instrukce na ten Bridge Baby Pod. A je to tady. Takže tady máme Bridge Baby, toho si necháme nakonec. A jako první tady máme žlutou tejpu, která je taky ve hře. Vlastně to je, tady je nápis Void if tempered. Takže slouží to ta páska k tomu, aby jakože když je porušená, tak s tím nákladem někdo manipuloval. Takže to je taková pečeť. Dále tady máme Ludens minifigure, což je klíčenka. Tady máme logo Kojima Productions.
Ludens je maskot právě Kojima Productions. A tady je to zalepené, takže to musím... Takže tady ho máme. Tady je k tomu ještě něco, aby jsme si to mohli pověsit. A tady je. Tady ho máme v plné své kráse. Je to opravdu malá figurka, ale zpracování je celkem detailní. Takže nádherná klíčenka. A tady máme konečně to hlavní a nejdůležitější. Bridge Baby. Takže já ho vytáhnu z toho obalu. Zpracování je dle mého názoru jako perfektní. Škoda tady toho, vlastně, když jde vidět, že je to složené ten plast ze dvou částí, to v té hře takhle není. To by bylo asi náročnější na výrobu. Ale jako detaily nádherné, přestože to je plast. Tady Bridge Baby si krásně cucá paleček. A myslím, jakože Kojima říkal, že se to dá i nějak jakože upevnit na tělo. Nevím sice jak, ale jakože jestli opravdu se to dá, tak pro cosplayery například je to úplně fantastická věc. Téměř nezbytná. BB, don't worry, it's okay. Jinak tahle věcička je naprosto perfektní pro lidi jako jsem já, kteří nemají dítě a kteří si touží si to jakože nějak nacvičit, takže je to takové výchovná pomůcka. A jak jistě víte, tenhle BB pod může sloužit také jako lampička, takže já jsem do něj dal baterie. A můžeme ho takhle krásně rozsvítit. Vypadá to opravdu skvěle, tady to žluté podsvícení. A tady máme takovou modrou kontrolku. Takže tohle je BB pod, když do něj dáme baterie. Takže toto byl můj unboxing na sběratelskou edici hry Death Stranding. Doufám, že se vám líbil a pokud máte tuto hru, tak si ji užijte, protože já si ji rozhodně užiju. A pokud budete chtít, můžete sledovat můj první díl Let's Playe, který nahraju již brzy. Takže do té doby se mějte. Já jsem Gen. Uvidíme se zase příště. Čau.